No a na telefonu už zdravím analytika společnosti Silverum Pavla Hálu. Podíváme se na komoditní trhy. Pěkný den. Dobrý den. Zlato se od počátku měsíce pohybuje poblíž hladiny 1200 dolarů za unci. Pomůže nám k určení budoucího vývoje tohoto kovu technická analýza? Určitě ano, ta technika zvláště na tom zlatě je velmi užitečná, protože vlastně zlato, když se podíváte za ty poslední 3 roky, tak na, řekněme, stejné tržní situace nebo stejnou náladu na trhu reagovalo rozdílným vývojem a ta technika funguje, řekněme, za každé situace. Když se podíváme na ten graf, vy jste zmiňoval hranici 1200 dolarů. Ano, ta je vcelku významná, přesto bych ten její význam zas tak příliš nepřeceňoval. Ono nejlépe to je vidět třeba na hodinovém grafu. Když se podíváte na hodinový graf, řekněme za poslední 2 týdny, tak tam je vidět, že ta cena na tu 1200 dolarovou hranici opravdu pokaždé reagovala, buď ji odmítla překonat, a případně pokud ji překonala, tak poté následoval vcelku prudký pohyb. Jenomže poté se ta cena většinou opět stočila a za ty poslední 2 týdny tedy můžeme konstatovat, že ta cena okolo této hranice oscilovala. Když se podívám na to, co je teďka, tak ta cena se nachází opravdu těsně pod touto hranicí, momentálně na ceně okolo 1198 dolarů. Pokud by došlo k proražení této hranice směrem nahoru, tak si myslím, že by došlo opět k tomu, co už jsme viděli, to znamená, cena by udělala nějaký výraznější pohyb. Ale jak říkám, není vyloučené, že by se opět vrátila směrem zpátky a pokračovala by v oscilaci kolem této hranice. Daleko zajímavější pohled pro většinu lidí, si myslím, je na vyšším time frame, to znamená na denním time frame. A tam si myslím, že je velmi zajímavá úroveň, která na tom grafu není na první pohled vidět, a to je úroveň okolo ceny 1160 dolarů. A to z několika důvodů. Jednak tato hodnota tvoří 50% retracement, když vezmeme do úvahy ten růstový pohyb někdy od února. A další věc je ta, že na této ceně, na této úrovni se nachází vlastně několik lokálních maxim a lokálních minim právě za ten poslední, řekněme, od toho začátku roku. To znamená, tato úroveň, pokud ta cena by, řekněme, se stočila ještě směrem dolů, tak tato úroveň 1160 dolarů by zřejmě působila jako velmi silný support. To znamená, to je cenová, pokud by teda ta cena se stočila směrem dolů, tak toto je cenová hladina, kterou by se podle mě vyplatilo sledovat, ač teda na první pohled není z toho grafu příliš patrná. Je to asi 3 týdny, co jsme spolu ve vysílání hovořili a vy jste říkali, že tato cena zlata je poměrně dobrou cenou pro případné investice. Myslíte si to i dnes? Myslím si, to samozřejmě i dnes. Já jsem říkal spíše to, že pro, řekněme, člověka, který nakupuje pravidelně v malých množstvích, je to ideální, protože zlato je nyní v korekci. A chytrý investor nakupuje pokaždé, když je, řekněme, ten jeho instrument v korekci. Nenakupuje, když atakuje nová maxima. Takže v tomto smyslu samozřejmě ano. Na druhé straně nemůžeme mluvit o žádném propadu ceny zlata. Není to tak, že by teďka cena zlata se propadla a byla by nějaká, řekněme, příležitost desetiletí. To rozhodně ne. Ale pro ty krátkodobé nákupy rozhodně máte pravdu, že ta příležitost je určitě dobrá, protože jsme v korekci. Nechme zlato, pojďme na ropu. Ta roste se sílící hurikánovou sezonou. Kam až může dostat hrozba hurikánů cenu této komodity? I přes tady ten trošku mírný hype okolo té hurikánové sezony, já jsem ohledně té ropy skeptický. Tady ten můj názor trvá už, řekněme, asi 2 měsíce. I v těch minulých rozhovorech jsem to zmiňoval, protože ten celkový fundament, i třeba z hlediska nabídky a poptávky po ropě, není příliš příznivý. Zásoby ropy například ve Spojených státech vytrvale rostou, takže když se podíváte třeba i na akcie, které ovlivňují tu cenu ropy podle mě nejvíce, to znamená náladu na trhu, řekněme odhad toho, jak výrazné bude ekonomické oživení, tak v tomto smyslu si myslím, že panuje spíše pesimismus, to znamená, že se dá očekávat spíše pokles ceny akcí. A to by byl podle mě ten asi rozhodující faktor, který by tu cenu ropy točil směrem dolů. Každopádně máte pravdu, že tady ta hurikánová sezona může působit jako určitý faktor zvýšené volatility. To znamená, že ta cena by se mohla více hýbat
A pokud by došlo k něčemu opravdu neočekávanému, tak by samozřejmě mohla, řekněme, vyletět i směrem nahoru. Ale přesto, když se podívám přímo na ten graf, tak teďka se opět nacházíme pod, řekněme, celku silnou rezistencí na $80. A jak říkám, bral bych to jako spíše spekulaci na short. Přesto neříkám, že ta cena ropy nemůže tuto hranici překonat. Ale celkově, když se podívám třeba na týdenní graf, tak si opravdu nemyslím, že by cena ropy prorazila to, řekněme, současné trading range, to současné trading range trvající vlastně už, řekněme, rok, tak si nemyslím, že by ho měla prorazit směrem nahoru. Takže si myslím, že ta cena je spíše zralá v horizontu měsíců na korekci a nějaké výrazné oživení ceny ropy bych očekával až teprve v okamžiku, kdy akcie vyklesají a budou se stáčet směrem nahoru. Poté bych teprve zvažoval vstupovat do ropy, ale samozřejmě nic není jisté a nějaké nepředvídatelné faktory, jako je například ta hurikánová sezóna, můžou tou situací velmi zamíchat, ale v současné době platí to, co jsem řekl. Dobře, pojďme ještě na komoditní trhy. Ty vykazují obecně poměrně silnou korelaci s těmi měnovými. Jak funguje tato provázanost v současnosti? Tak ano, obecně máte pravdu, ty komoditní trhy opravdu reagují na pohyby měn, především proto, že ceny komodit jsou denominovány v americkém dolaru. To znamená, pokud oslabuje nebo roste americký dolar, tak na to reagují ceny komodit. Ale přímo nyní si myslím, že tou měnou, která ty komodity může velmi ovlivnit, je spíše euro nežli dolar. Protože vlastně ten pokles eura, nebo řekněme dokonce pád eura v důsledku dluhové krize v Řecku i ostatních států, způsobil, řekněme, obrovský útěk od eura a vlastně útěk k americkým aktivům, především také k drahým kovům, to znamená ke komoditám. No a v současnosti je ta situace velmi zajímavá, protože euro reaguje na velmi silnou rezistenci na hodnotě 1,3 dolarů za euro. A myslím si, že je velmi pravděpodobné, že se od této rezistence otočí směrem dolů. Ono mimochodem, tato rezistence tvoří také 61,8% retracement úroveň, čili řekněme středně významnou retracement úroveň. To znamená, tuto hodnotu této hladiny jenom potrhuje. Takže si myslím, že pokud by opět došlo k, řekněme, pokračování poklesu toho eura, tak to by opět mohlo působit jako faktor, který by, řekněme, znamenal příliv peněz do především drahých kovů, především do komodit, ale především drahých kovů. To znamená, počkal bych si, jak se ta situace vyvine, ale obecně musím zmínit, že jsou zde očekávání, že euro se dostane na paritu s dolarem, to znamená, že by euro a dolar byly 1:1. A já si nemyslím, že to není věc nereálná. Samozřejmě to se nestane asi i hned, ale v dalším horizontu si myslím, že je to možné. To znamená, opravdu každou významnou úroveň tvořící rezistenci na euro-dolarovém páru bych zvažoval jako případnou příležitost na vstup do short pozice. V této souvislosti mě zajímá ještě váš názor na komodity zemědělské, myslím tím potravinářské komodity, například pšenice, cukr a tak dále. Jak se díváte na tyto potravinářské zemědělské komodity? Tak samozřejmě záleží, z jakého pohledu se na to díváme, to znamená, z jakého investičního horizontu. Dlouhodobě samozřejmě si myslím, že je to naprosto jedna z nejlepších investic v současné době, především soja, kukuřice, tam jsou trošku problémy s tím, že je velmi využívána v těch biopalivech a ten segment je sám o sobě velmi složitý. Takže v tomto smyslu především soju si myslím, že je to velmi dobrá investice. Z toho krátkodobého horizontu tam samozřejmě můžou hrát roli výkyvy širšího trhu, to znamená určitá panika na trzích. Takže spíše bych hledal příležitost pro vstup do zemědělských komodit na supportech, pokud by cena klesla. Například to se odehrálo nedávno na té kukuřici i vlastně na soje. To byla velmi dobrá příležitost ke vstupu. To znamená, pokud by se tyto komodity dostaly na, řekněme, lukrativní nebo zajímavé ocenění, tak bych opravdu o vstupu uvažoval. Samozřejmě ideálně je vstupovat postupně. Ale v současné době říkám, i ta cena je nyní v současné době vcelku příznivá. To znamená, pokud investujete v dlouhodobém, opravdu hodně dlouhodobém horizontu, tak i nyní s tím vstupem neprohloupíte. Ale pokud jste spíše krátkodobý investor nebo řekněme trader, tak bych si spíše počkal na nějaký ten support. Názory Pavla Hály, analytika společnosti Selverum. Díky. No a další zprávy ve 14 hodin. Těšíme se.